Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska konečně jdeme do finále tématu pavouka v peruánské mytologii a v peruánském náboženství, tedy jihoamerickém náboženství. Už jsme měli dva díly. První byl všeobecně takový úvod do pavoučí mytologie, světové vlastně. Druhý díl byl už přímo o nějakém pavoučím bohu, bylo to o strašlivém usekávači hlav, hrozivém pavoukovi, tedy, který byl z Kupiniske. A dneska se podíváme na velice zvláštní bohyni, která nás zavede zpátky opět k těm starým mýtům v tom prvním díle. Možná si vzpomínáte, že tam bylo několik souvislostí mezi pavouky a vodou. Tahle ta spojitost, jakkoliv se zdá být zvláštní, že protože málo pavouků je vlastně že by letlo třeba i ve vodě nebo po hladině, většina z nich jsou suchozemští. Tato spojitost je ale velice silná v peruánském náboženství. A my zjistíme, že tato pavoučí bohyně je vlastně něčím jako příbuznou nebo alter egem takové té klasické pavoučí indiánské babičky ze Severní Ameriky, což byla postavou, o které jsme mluvili v tom prvním videu. A zjistíme, že ale k ní jsou spojeny i mnohé další, především vodní a podsvětní prvky. Tak doufám, že vás tenhle ten díl bude bavit. Jdeme na to. My jsme mluvili o, už v mnoha videích asi celkově, o spojitosti vody a podsvětí. Viděli jsme to například i u pelikána, kterého jsme probírali v peruánském náboženství, a uvidíme to i nyní u pavouka. Voda, stejně jako klasická země, jako hlína, černá země, je určitým obrazem začátku podsvětí nebo vstupu do podsvětí. Vstupy bývají že různé jeskyně nebo různé otvory, ale v podstatě obě ty říše vedou k podsvětí. A většinou se dokonce říká, že podsvětí v mnoha světových mytologiích je, že podsvětím protéká nějaká řeka. Jo. Vidíte to v Řecku, vidíte to v Egyptě, jo, tam jsou hlavně vlastně řeky všude a písky a další věci. Takže vlastně ta hlína samotná se zdá být jenom určitou cestou k tomu podsvětí, které je vždycky vodní. A vodní prvek bývá dost často třeba v monoteistické teologii spojován taky s ďábelským prvkem, že jo, Leviatan, zlá mořská šelma, mořský červ, chaos, vody chaosu. Jo, to jsou všechny symboliky, které by se tahly až k Mezopotámii. Pokud jste viděli ten cyklus, co jsem natáčel o bohyni Tiamat nebo Apsuovi a tak dále. Pavouk je samozřejmě nočním určitým temným živočichem. A opět říkám, že to není přímo biologicky, ale je to, co se týká té mytologie jako takové, aspoň v Peru. Patří k tajemným božstvům. A ta noční božstva, když to vezmeme o protikladu tedy k těm denním nebo světlým, slunečním, mají vždycky určité mystérium. K těm bohům, kteří jsou v temnotě, kteří jsou noční, se dost často nedá jen tak dostat. To jsou ti bohové jako Kaiman a Jaguar, jo, které vlastně můžeme potkat jenom v útrobách, jako v chavínu, když tam prostě zajdeme, při nějaké extatické zkušenosti. Jsou to ta skrytá božstva, ta, která se tají. Kdežto ta sluneční božstva, jako ta veřejná, to jsou ta, která stojí na těch náměstích prostě běžně. A ten určitý rozdíl. Pavoučí božstvo tudíž v sobě má zcela jistě určitý zasvěcovací prvek, zasvěcovacího kultu. A to je vidět právě vztahu s podsvětním kultem, kterému určitým způsobem dominoval. A nejenom tomu. My jsme v minulém díle mluvili o usekávači hlav a o tom, jak souvisí s válečnictvím. A dneska se vlastně podíváme, co se stane, když se podíváme, co se, jakoby po těch bitvách, ve kterých se usekávají ty hlavy, co se stane potom. Protože ten předchozí pavoučí bůh byl spíš takový ten fašistický, státní, veřejný bůh. Sice k němu taky vede nějaká extatická zkušenost, protože je hrozivý a tak dál, vzdálený, ale zároveň se o něm třeba může mluvit. Jo? Je běžný. Kdežto ženské božstvo, to pavoučí, to matriarchální, které bereme dneska, pavoučí bohyně, ta má úplně jiné vlastnosti. A je to právě v tom, že válečníci se vlastně jenom starali o tu bitvu, o to, co se stane potom v materiálním slova smyslu, jo? Dobijou vesnici.
Ale ten ženský prvek, ten vodní, který reprezentuje pavoučí bohyně z Teotihuacanu, symbolizuje naopak, co se stane s těma dušema potom. Pojednává o tom, jaké rituály třeba by museli dělat i válečníci následně, aby se očistili od toho, že usekali někomu hlavy. To je samozřejmě nutnou součástí náboženství. Vy sice můžete zabíjet lidi, ale musíte mít nějaké jako zpovědi vymyšlené, aby jako jste se pak cítili v pohodě. Nebo aspoň ti vojáci. Jo, to je tak jako vymyšlené z těch náboženství. No a tento noční prvek, ten temný a hlavně ten podsvětný, co se stane s těma dušema těch zabitých a všechno tohle, to samozřejmě souvisí právě s touhle zvláštní bohyní. Ona je často zobrazována se štítem, na kterém jsou pavučiny. To je právě ono, její štít, to je vlastně, to je ta válečnická část, to je to, co si odbudou tu válku. Jo, válečníci usekávají hlavy, anebo sami zemřou. Trošku to připomíná germánský odinismus a Valhalu. Takže to jako je v pohodě. No ale díky tomu ona, jako ta bohyně, má vlastně možnost se realizovat v nějaké odlišné rovině a to jsou všechny ty její ostatní atributy. A jaké atributy tedy má? Když ji vidíme na jejím zobrazení z Teotihuacanu, tak je zajímavá první věc, a to, že má žlutou kůži. Ta ji zcela jasně odděluje od zbytku těch postav. A pravděpodobně symbolizuje, že ona byla mrtvá. Jo, že je to vlastně bohyně mrtvých. Jakási, zase kdybych to přirovnal ke germánskému, jakási hel. Je to docela zajímavý. Samozřejmě se spekuluje, jako může to mít více důvodů, proč má to na žlutou barvu, ale je to docela jako vystupující barva mezi těmi běžnými, které se používají pro postavy v peruánských kresbách. Následně ona má na nose nosní masku. To je něco, o čem jsme zatím moc ve videích nemluvili, ale čeho jste si všimli, pokud třeba studujete Peru a podobně. Peruánci byli posedlí jako módou velice zajímavou, která k nám se nedostala. My si máme nějaký třeba kroužky a takhle. Ale oni měli prostě úplně vymakaný jako věci nosní masky, které byly nasazeny na nose. Konkrétně tato bohyně má s pavoučíma nožkama. Moc pěkné to muselo být. Určitě se podívejte na tu módu, jak to dřív nosili. A to jsou takové ty divné věci, když se podíváte na peruánský kresbách, si říkáte, ten ksing vypadá divně. A je to vlastně tím, že oni mají dost často ty postavy, ty nosní masky, které jako tak divně deformují. Ono to původně vzniklo samozřejmě, nebo nevím, jestli tak vzniklo, ale jedny ze starších podob vidíme v původním uctívání kočkovitých šelem, jo, a jejich fousů vlastně, který se spodobňovali, jo, že vlastně to tak je, takže takhle vznikly nejspíš ty masky první a později se s nima různě variuje, například, že se místo fousků udělají ty pavoučí nohy, což je vlastně jako skoro stejný, ale jakože to něco znamená jiného. Tato bohyně pavoučí, která byla vyskoumána nebo objevena, popsána víceméně až docela v pozdní době, jako v moderní době nedávné. A stále se samozřejmě spekuluje, jak moc je to existující bohyně, jak moc ne. Někteří tvrdí, že jí byla zasvěcena přímo, že to byla ta velká bohyně, již byla v Teotihuacanu zasvěcena měsíční pyramida. Kteří tvrdí, že ne, že to je odlišný prvek a že to je jako spíš nějaká její část. Jo, znáte to, ženské postavy mají dost často tu mladou dívku, tu velkou ženu a tu stařenu. No tak tohle by byla nejspíš ta stařena. Ona vypadá teda opravdu zvláštně na tom obrázku. Vy googlete si ji, já jí dám samozřejmě na obrázek toho klasického videa. Co má dalšího? Ona má velice zajímavou čelenku, která... Já jsem našel o ní dva zdroje, jo, o té čelence. A opět, ta čelenka má symbolizovat nějaké zvířecí prvky. Tak někdo psal, že to je soví čelenka. A že to vlastně souvisí s mytologií sovy, sova, noční tvor a tak dál. Udělám někdy video možná o sově. Jako specifické, ale už jsem ji párkrát zmiňoval. No ale někdo jiný zase tvrdí, že na jiných jako zobrazeních nebo na těchto má pera jednoho ptáka a to Quetzala. Jo, možná znáte, to je ten, ze kterého Quetzalcoatl, že jo, jeden z hlavních bohů pozdějších majských, myslím. Takže zelené peří, jo, to je moc hezké, z takového ptáka. No, nevím, které to původně bylo, je dost možné, že se používalo více symbolik. Je to samozřejmě tím, že i ten kvetzal má určitou náboženskou symboliku, sova má nějakou symboliku. Takže si myslím, že to jsou prostě jenom různé variace, které se mohly používat. Tahle ta čelenka teda
tím, že je to nejvyšší část, jo, i na hlavě je, tak symbolizuje ten nejvyšší prvek, ten ptačí prvek, který dost často vidíme v náboženstvích jako takový. Badatelé se také domnívají, že tato bohyně souvisí s těmi typicky nočními tématy, které právě souvisí i se sovou a s pavoučí vlastně bohyně jako takovou, a to je magie, čarodějnictví. Pravděpodobně této pavoučí bohyni vlastně sloužily takové ty typické vědmy, babky kořenářky bychom, jako u nás řekli, prostě takové ty staré moudré ženy. Je to logický, že ženské božstvo ne vždycky musí mít jenom ženské uctívače nebo ženské kněžky, ale dost často to tak bývá, takže možná i sloužily právě opět staré ženy, které byly vlastně naplněním a zporovněním této bohyně. A pomáhaly lidem s různým řešením věcí. Samozřejmě ten, kdo zná podsvětí, ten zná částečně i budoucnost, že jo? Oni jsou do toho zapojeni. Tudíž by tam mohlo být věštění, mohly to být, chci říct, kartářky a věštkyně, ale v podstatě jo, jo. Mohly takhle sloužit na těch běžných vesnicích a městech Teotihuacanu. Ve výsledku bohužel samozřejmě nemáme dost informací, aby jsme si mohli být 100% jistí, jaký byl obraz uctívání této bohyně v praxi. Ale jak jsem říkal, ze spoustu prvků a takových drobností se vlastně dá spousta vypátrat. Je to velice zajímavé na těch obrazech, ona má třeba vlasy, které jsou zproměny jako jakási vegetace nebo jako voda. A opět, ukazuje nám to, že to je nějakým způsobem spojeno se zemědělstvím, regenerací, ale spíš než by byla vegetačním božstvem, tak je takovou vedlejší bohyní. Jo? Ani není bohyní plodnosti, je prostě tou bohyní umírání toho, co se děje s tou vegetací, když tleje a tím dává vlastně nové bohaté látky pro to budoucí zrození. Tak zajímalo by mě, co si vymyslíte o této pavoučí babičce. Grandmother zní lépe jako velkomatka. Řekněte mi osobně vy, jestli chcete, když tak v komentářích, abych dál probíral nějaká z těch zvířat posvátných, která byla uctívána a zpodobněna například i na té planině Nazca, a nebo zda půjdeme dál a zkusíme se nějakou jinou náboženskou civilizaci. Tak jsem zdravý a těším se na vás příště.